Ahoj, zdraví vás krafáku dalšího dílu Baniš. Skvrna vešničanů. Vešničanů, opět zase šišlám po škvrnách, přijdou vešničani. Tak, se zbavíš. Díky moc za rady pod posledním videem. Důležitý věci, nebo jedna důležitá věc, abych dostal nomády, tak kromě radnice a tržiště, který jsem postavil posledně, aniž bych o tom věděl, že je potřeba, tak je potřeba ještě trading post. A pak mi prej budou chodit pravidelně každý 3 roky. Za tu informaci děkuju, nevěděl jsem, teď vím. Takže cíl je jasný, postavit trading post. A druhá věc, co taky psalo víc lidí, abych si postavil tunel mezi kostelem a... Proč tady stojí ta paní u toho kostela a čumí? To je kněžka? Ne, jen tak stála a čumila. OK, tak jo, v pohodě, jo, to kostely jsou. Aby si člověk postal a počuměl. Abych postavil tunel. To je dobrý nápad, protože oni to takhle musí obcházet. Není to 13 kiláků nebo 30 kiláků, jak tam někdo psal, ale určitě je dobrý nápad si ten tunel postavit. Takže vlastně proč ho nepostavit rovnou? Kde by asi tak mohl být tunel? 4 stony per unit. 20, mám jenom 25 stonů, takže to je špatný. Takže my ubereme horníky a přidáme stonecuttery. Aby jsme měli víc stouníků. Plus bychom mohli tady vybrat tenhle stone, co? Že jo? My jsme klidně mohli collect stone. Tady v této oblasti mi ho takhle pěkně vyber. Tady taky. Tak, aby jsme měli na ten. A kolik stojí trading post? To bude kde? Food production, resource production. Kde by to mohlo být, čověče? Tadyhle. Trading post, 82 dřeva. 80 šutráků a 40 ironů. Takže na to stejně potřebujeme taky hromadu šutráků. Takže ať lidi šutrákujou, to je v pořádku. A jedeme na 10, že jo? Jo. Jak se nám... Ale populace, hele, už bude 60. Hustý. 44, 6 a 9. Kdybych byl dobrý v matematice, tak bych to možná z hlavy dal na první, ne? 50, 59, takže ještě jeden a budeme mít 60 lidí. Fajn, to je všechno dobrý. 51, 57, 63, dobrý. Šutráky, to? Pořád mám svoje kolečko na hraní, haha. Takovýhle věci se nezahazují, to je jasný, že jo? Při co musím v té ruce žmoulat. Dobře. Hele, dítě se narodilo, to znamená, že máme přesně 60 lidí. 45 a 5 je 50, 10 je 60. OK. Matematik, well done. Hele, hřbitov se nám taky plně vypadají, hřbitově vypadají hroby. O, to je někdo úplně brutální hrob, tyhle, jako je úplně mega. To byl asi nějaký mafiános bosíkos. My si vlastně můžeme otáčet s kamerou. Tohle je moderní hra totiž. To je moderně otáčecí hra. Tak. A takhle daleko nechceme, protože to je hnusná mlha, která se mi nelíbí. Nedá se ta mlha vypnout někde v nastavení? Video. DirectX 11, bla bla bla, full screen, and shadow, resolution, reflection, game, enable edge scrolling, auto slowdown, oh disaster, show Celsius, show weather effects, to mám vyplý, show status icon, pause when not focused, auto save timer. Tak bohužel, sice mám odškrtlý weather effects, to je déšť a sníh asi, tak ta mlha tady, tato nejde vypnout, to je jako asi mraky nebo něco takového. No, škoda. Já bych rád měl odzoomoval nejvíc, ale tohle se mi prostě nelíbí, jak je to zamlžený. Tak, čekaj, já se trochu natočím takhle do úhla, který jsem zvyklý. My čekáme na ten stone, hele, stone docela dost, takže já možná jako první spíš udělám ten trading post, to bylo tady. Tak musí stát ve vodě, asi nějak šikovně, takhle bych řekl. Dáme ho sem? Jo, dáme ho sem. Tak, stavíme.
stavíme trading post a pak teda budeme mít šanci na ty nomády. Ještě teda asi pak postavíme ten boarding house, nevím, jak se to jmenuje. 100 dřeva, 45 stonu. Všechno stojí stone, ale já už ho mám začal mít hodně toho stonu, takže dáme asi, počkej, zvýšíme počet buildrů a dáme stavit i ten tunel. Co třeba tady bychom postavili, šel by postavit tady, nešel, OK. Tady by šel postavit, hele. 108, ty kráso. Škoda, že nejde postavit tady. Hele, tady jde postavit, 84. To je lepčejší. Tak postavíme tunel. A je to. Bam. Tak, makejte lidičky, makejte. Za co vás neplatím? Já vás neplatím, to je na tom to nejlepší. Máte hromadu lidí, kteří makají, dělají to, co jim řeknete, a nemusíte je platit. To je bomba. Oh, hele, všichni mají full production. Já doufám, že když máš full production, že protože Cold Smile mi 50, že to znamená, že ten, kdo tam maká, tak jde dělat otrocký práce. Doufám. Tak, cože? Jo, stone is slow, jasně, iron is slow, no jo, no, to se tak stane, když máte megalomanskýho starostu, který vám nařídí dělat úplně všechno a hned. Naštěstí máme už na obou stavbách, hele, tady už je to hotový, trading post. Takže nastavíme jednoho člověka, aby tam pracoval, to nám stačí minimálně jenom jeden člověk, aby nepotřebujeme od toho nic víc. Uvidíme, až nám budou chodit ty, až nám přijedou ty s lodičkou, tak co to. Můžeme si něco naskladnit, to pak můžeme prodat, ale přemýšlím, co bychom mohli naskladnit. Máme hodně toho zelí. Máme hodně zelí, ale to asi bude mít velmi nízkou cenu. Já nebudu skladnit nic, zatím to budeme mít jenom čistě proto, aby jsme dostávali nomády. Já ještě si budu přemýšlet o tom, kolik stojí ten blázen, 145, na to mám celkem v pohodě. Jo, mimochodem, chtěl jsem se podívat, kolik mi produkuje dřevař. Kolik mi produkuje dřeva? 180, 200, asi 200 dřeva za rok, což není nějak extra hodně. A já bych možná otevřel dalšího dřevaře. Snížíme počet builderů na 2. Ale to bychom museli... Hele, lidi, proč klesaj? Neumírejte, roďte se. Musíme postavit další baráky. Kdybychom stavili další baráky. 33, jsou tady nějaký ty, no, všude jsou nějaký... Zásoby jídla celkem máme, takže já si myslím, že ještě bychom mohli, aniž bychom riskovali nějaký větší nebezpečí, že bychom mohli to. Hele, kolik máme hunterů? 3 ze 3. Já vím, že nemáme žádnou kůži. Ale máme zásobu těch, máme, no tak. Hele, tak já postavím ještě dva baráky. Kamenný. Postavíme je někde tady, v blízkosti. 3, dobře, 3. Postavíme 3 baráky. Postavíme cestu tadyhle, kolem baráků, takhle. Takhle pěkně, no. No, sice to je takový divný, takhle je postavíme cestu, tak. Reserve of stone is low, jasně, máme málo šutráků, to je jasný, ale ještě bychom mohli dát tadyhle, vybrat tady některý ty zadní lokace, tadyhle něco je, takhle to necháme, takhle vybrat tuto oblast. Pardon. Sakra. Narodilo se nám dítě, dobrý. Ale přesto máme jenom 58 obyvatel, což dobrý není. Zásoby dřeva, pořád nějaký jsou. Počkej, já mám 600... Hele. Jako, what the fuck?
Teď se to vyrovnalo, jo, dobrý, ale před chvílí já se vsadil na začátku, že tady jsem měl víc dřeva, než bylo vypsáno tady v tom. No dobře, ok, tak nějak to odpovídá, ale máme dřeva, máme dost. Dřeva máme dost. Jo, mě zajímalo, jestli se časem lidi přeorientujou na to uhlí. Protože uhlí tady mají, 35 uhlí. Co nový baráky? Nabrali si firewood. Proč netopí na uhlí? Hele, tyhle topí na uhlí. Že by přednostně si uhlí brali dřevěný baráky? Kdo si bere uhlí? Proč si neberete uhlí? Sakra. Tyhle mají uhlí i firewood. No dobře, takže prostě zcela náhodně si berou uhlí nebo firewood. Jestli bych já neměl přestat dělat ten firewood, čoče. Fuel limit 200. Či kde se nastavují limity? Tady. Coal limit 1300. Asi jo. Dobře. Uvidíme. Necháme je žít svým životem. Šutráků 24. Jenom nebyl by někdy přijet ten. Ten obchodník taky, když už máme toho. Kam jde ta řeka? Sem, tady je konec mapy. Přijíždí po potok potom, že jo? Po směru toku. Předpokládám. Myslím, že jo. Je vidět, jak o té hře málo vím. A tak já to taky nějak extra hraju. Je, tady je jezírko. To je pěkný. A všude jsou hory blbý. Tak fajn. Tak fajn. Takže, co my máme? Máme postavený, jo. Hele, máme postavený tunel. A ještě bychom tady asi měli postavit cestu, aby se jim líp chodilo. Co? Určitě, to bychom mohli. Postavíme. Takhle. Tady postavíme cestu k radnici, když je tady ta radnice. Tak. Cestu na hřbitov. Od skladu k radnici. Od skladu k barákům. Kolem baráků. Tak. Máme, už se nám zvětšila, hele. Už máme na 60. Parádička. Tak já se mrknu teda, kolik stojí ten 45 šutráků, to mám, tak já ho postavím. Asi někde tady v blízkosti radnice a kostel. Asi mi sem nevejde, sem by se mohl vejít. Nevejde, takhle. Jo. Je cesta, takže ho sem postavíme. Takhle u radnice, pěkně. Ale umřel nám klerik. Naštěstí jsme měli v zásobě dalšího. Prostě úplně náhodně, jo. Představte si to, člověk prostě 70 let dělá prostě prýsta v kostele a stará se o ty lidi a pak umře a vyberou prvně náhodního dělníka. Pojď teď, ty budeš dělat přístav, budeš klerik od teďka. OK, všechno zvládnu, není problém. Kopat kámen nebo dělat přístav, whatever. Měl bych si taky určit nějaký cíl, který tady budeme mít, protože to bychom taky mohli hrát do nekonečna. A je tady obchodník. Dobře. Obchodníku. Já si můžu objednat něco, ale co on mi přivez? Food merchant. Fish, chestnut, potato. Ale ani jedno z toho já nepotřebuju. A já si můžu objednat od něj, když si objednám wheat, znamená to, že ho pak budu moct pěstovat? Just once. Bean a wheat.
teď můžeš jet. Dismiss. Uvidíme. Doufám, že... Nevím, ty jestli nemusí být přímo označí. Já si to nepamatuju. Já vím, že... Že už jsem to hrál a že jsem to, ale to já jsem zapomněl, jestli mi stačí, když mi to tenhle ten týpek přiveze, jestli to bude znamenat, že to budu moc umět pěstovat, anebo jestli tohle jsou jenom jako ty komodity, které lidi můžou sníst, a neznamená to, že se to naučím to pěstovat. Uvidíme, to je jedno, to teď nemusím řešit. Teď musím řešit co? Tady se staví, no jo, už, jo, staví. A co ještě, cesta se postavila, lidičky stejně chodí na šikmo, jim to úplně uzadku, že jsme tam postavili nějakou cestu, to je jasný. Vždycky jdou to nejkratší cestou, že jo, koneckonců to vidíme i normálně běžně, že jo, že prostě někde vede takhle chodník, ale stejně líní lidi jdou prostě přes trávník a udupou to tam, pak to ve všech městech vypadá jako u blbců, no ale tak, lidi jsou už takový. Cesta nejmenšího odporu, že jo? Co ty nemáš? Work materiál. Steel, log, iron, coal. Něco ti došlo. Iron. Iron, nemáš iron. Proč nemáš iron? Proč? What se stalo? Makejte. 4 lidi nestačí zásobovat asi. My nechci jsme zvednout. Máme... Zvedeme na 6, protože máme nějaký laboury. Volný. Co dál? Pěstuje se jídlo, toho máme dost. Kebič, tady na to menší se pěstuje ty zelí, teda dýně, kecám, tohle je zelí. Kolik jich vůbec máme? Squash, 0. Možná bychom mohli udělat větší políčko. Taky bychom možná mohli udělat dalšího dřevorubce, protože on mi produkuje 200, přes 200 kousek dřeva za rok a já možná upotřebovat víc, když teď ještě dobrý 700 máme. Hele, máme toto, máme ten barák postavený, takže kdyby náhodou přijeli nomádi, teď už by tam měli každý 3 roky jezdit. Když jsem to dodělal, to bylo loni, že jo, takže teď ještě a příští rok již by asi měli tam přijet nomádi. Uvidíme, snad se to tak stane. Ale... To uvidíme až v příštím díle, protože uběhlo zase, koukám, 18 minut, čili asi bych se měl hodit do pohody a do klidu a ukončit další díl, poněvadž jsme toho zase zvládli celkem dost, postavili jsme si, já nevím, jak tohle přeložit, prostě azyl, já bych řekl, že azyl, azylový dům, postavili jsme si trading post, už nám přijel první obchodník, u kterého jsme si objednali nějaké věci, pro příště uvidíme, jestli se to povede, jestli to budou ty nebo nebudou, každopádně tam můžete napsat, jestli, ale já myslím, já mám takový dojem, že jsem viděl něco jako seed, že tohle to asi budou jenom ty poživatiny, každopádně věřím, že to někdo bude vidět a že mě velmi záhy po tom, co vyjde video, opraví v komentářích. A jinak se daří dobře, všechno, tu tunel, krásný tunel jsme postavili, aby to lidi měli blízko do kostela na hřbitov a na radnici. Umřel nám prýst, ale nahradil ho někdo novej. Takže to všechno se stalo v tomhle díle. Uvidíme, co se stane v příštím díle. Každopádně doufám, že už konečně přijdou nomádi. Tak jo, mějte se moc hezky, užívejte si života. A hlavně vám přeju, abyste se měli o dost líp, než lidi tady u mě v mojí vesnici. Mějte se hezky, ahoj!